Dobrý den, vítám vás na dalším kulatém stolu. Dnes v předvánočním čase se budeme věnovat tématu digihrádky. A jak už název napovídá, bude řeč především o využívání technologií ve výuce a rozvoji digitálních kompetencí žáků. Chceme vám ukázat, jak atraktivně, zajímavě a hravě dokážou být vzdělávací aktivity, které mohou žáci díky technologiím ve škole dělat. V novém roce tak můžou být digihračky jakýmsi esem v rukávu při vaší výuce ať už fyziky, matematiky nebo českého jazyka. Dost možná potom žáci zjistí, že jejich chytrý telefon má funkce, které jim umožní se zábavnou formou vzdělávat nebo jim pomáhat při učení. Našimi hosty dneska jsou Markéta Emer Ilová. Dobrý den. Učitelka ze základní školy Velké Opatovice. Jejími obory jsou český jazyk, občanská výchova, dějepis a informatika. Dobrý den. Druhým hostem je Petra Boháčková, která je zástupkyní ředitele základní školy a mateřské školy Edvarda Beneše v Praze 9. Učí fyziku a angličtinu a zároveň je ve škole koordinátorkou environmentální výchovy. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Třetím hostem je Veronika Korbelová, učitelka na základní škole a gymnázium Nový Pork, kde vyučuje český a německý jazyk. Dobrý den. Dobrý den. A posledním hostem je Daniela Růžičková, garantka informatiky a digitálních kompetencí z Národního pedagogického institutu. Daniela, dobrý den. Dobrý den. Tak ty digihrádky můžou evokovat jakési hraní. A Danielo, první otázka je na vás. Co mají vlastně ty žáci v rámci digitálních kompetencí umět? Lecos, co si možná někteří učitelé ani neuvědomují. A digihrádky možná jsou dobrý způsob, jak je k tomu přivést. Dneska tady máme jako hosty paní učitelky z různých stran a různých předmětů, tak bude příležitost si právě ukázat to, co je důležité, aby se s technologiemi žáci potkávali v různých kontextech, při úkolech, které se od sebe liší a i při řešení problémů, které jsou různé. A co by měli umět? Ta základní věta asi je stejná už poměrně dlouho. Zacházet s technologiemi, orientovat se v digitálním prostředí. Co to ale znamená, se rok od roku mění a hodně záleží právě na tom, aby učitelé nové technologie poznávali a přinášeli je do výuky a dost možná v poslední době i objevovali se žáky, tak jako je to třeba s umělou inteligencí dneska. A jaký je rozdíl mezi jakýmsi hraním a rozvíjením té digitální kompetence? Asi v tom cíli učitele. V tom, co, jaký záměr má učitel a čeho tím chce dosáhnout pro žáka, v tom možná rozdíl ani být nemusí. A jak jsou na tom dneska žáci s digitálními kompetencemi? Různě. Hodně často se říká, že žáci umí víc než učitelé. Je to taková jako stereotypní, řekla bych, představa. V souhrnu všech žáků to dost možná i by se dalo říct, že platí, ale ve skutečnosti to tak není. A většina učitelů, kteří s technologiemi se žáky pracují, ví, že co jeden žák zvládne tu dílčí drobnou věc, tak ostatní vlastně neví, co se děje a tu zkušenost nemají. A vlastně úkolem učitelů třeba zrovna u takových hrátek je bez žáky k tomu, aby si třeba ty svoje zkušenosti vyměnili. A i to ta drobnost, v které je ten jeden žák dobrý, co má vyzkoušené, aby se přenesla na ostatní. No ale ještě než si začneme hrát, tak já bych poprosil všechny přítomné učitelky, jestli by mohli v krátkosti představit školu, za které přijeli a jaké technologie v té škole má. Tak, já jsem ze základní školy Velké Opatovice, což je rozhraní tří krajů, Jihomoravského, Pardubického a Olomouckého, to je jako střed Moravy. Naše škola využila možností, které jí dali projekty přes od MASek až teď po OPJAK, takže máme ve škole jednu stabilní počítačovou učebnu, jednu menší, kterou využíváme na výuku cizích jazyků i robotiky. Máme k dispozici asi 25 Chromebooků, několik tabletů, iPadů, takže můžeme využívat v různých hodinách různé předměty. Na různé předměty tuhle techniku máme k dispozici nějaké stavebnice, ozoboty a takhle. Předností toho je, že opravdu se snažíme to zavádět do všech předmětů a máme v tomhle tom podporu vedení, kde paní ředitelka i se zástupkyněmi v podstatě nám dávají volnou ruku v tom, jaké vzdělání, jaké kurzy
přeposílají veškeré nabídky, takže si myslím, že v tomhle tom je ta úloha vedení nezastupitelná a v podstatě jakoby podporuje to, aby se rozvíjení digitálních kompetencí nenápadně a plynule do té výuky zařazovalo. U vás je to Tak. Já jsem ze školy, která je poměrně veliká, máme asi 1400 žáků, jsme ve třech budovách, takže my vlastně všechno vybavení potřebujeme mít třikrát, nebo ho musíme přenášet z budovy na budovu, takže se snažíme vybavovat co nejvíc. Pokud by teda diváky zajímalo, jaké vybavení máme, tak já bych je pozvala na naše stránky zščakovice.cz a tam se pod záložkou ICT můžou podívat. A kdybych tady měla něco vypíchnout, tak zřídili jsme akvaponickou laboratoř. To znamená, snažíme se propojit pěstování květin s krmením ryb, když to takhle. Ale zároveň všechno je ovládáno, kontrolováno digitálními technologiemi. Můžeme se dívat online, můžeme se online dívat, jaké světelné barvy třeba na květiny zrovna teď svítí, jestli ryby potřebují nebo nepotřebují nějaké krmení a tak. Takže jsme propojili, řekněme, pěstitelské práce nebo přírodopis s digitálními technologiemi za pomoci našeho zřizovatele, třeba takhle. Vás je to jak, Veroniko? Tak já vlastně učím na Novém Porgu. Nový Porg vlastně má taková síť škol. Máme školu vlastně, školy nejenom v Praze, ale i v Brně a v Ostravě. Letos jsme vlastně otevřeli i čtyřleté ICT gymnázium, které vyloženě vlastně žáky, u žáků má rozvíjet vlastně digitální nebo výpočetní techniku. Takže naše škola má vybavené počítačové učebny, jazykové učebny, protože vlastně v rámci té školy je i základní škola, tak vlastně v každé té třídě je interaktivní tabule, takže po této stránce myslím, že ty žáci jako disponují všelijakou možnou technikou, i sami prostě používají tablety a podobně v hodinách. A máme ve škole i 3D tiskárnu, takže žáci zase v různých, vlastně v rámci různých jako zájmových kroužků mají možnost třeba teď vyráběli šperky vlastně na 3D tiskárně, takže myslím, že v tomto ohledu je ta škola jako velmi dobře vybavená. Daniel, vy jste říkala, že žáci mnohdy ví víc než ten učitel. Kde je to know-how, nebo co by měl ten učitel předat, v čem je lepší než ten žák, a když zrovna učitel jako nevyrostl s tím mobilem v ruce? No, ten rozdíl není v tom, že žák ví víc, tohle, takhle bych to nerada říkala. Ono to totiž tak není. Možná v nějaké dílčí speciální věci, ano, spíš ten rozdíl je v tom přístupu k technologiím. Pro žáky jsou technologie nové úplně jako všecko okolo nich, cokoliv, co poznávají, s čím přijdou nově do styku, takže tam nedělají rozdíl, když to pro učitele tak má známý svět osahaný a přijde nová technologie a je pro něj jako něco nového, takže tam potom už záleží na osobním nastavení učitele, jak se s novými věcmi vyrovnává, jakou chuť a energii ještě má ty nové věci prozkoumávat a zařazovat do výuky, a ty technologie jsou v tomhle velmi rychlé. A takže spíš tak jako chuť se pouštět do těch nových věcí, u žáků to, řekla bych, často bývá jako trochu bezhlavě, rovnou se do toho pustit, tady možná je to místo školy velmi důležité ukazovat i rizika, ve smyslu, co třeba nedělat, na co si dát pozor. Kybernetická bezpečnost je tím, jak se technologie rozšíří do každé třídy, tak záležitostí každé třídy a tedy každého učitele. A spíš jako nakládat, jak to využít při učení, při nějakých praktických činnostech, usazovat ty věci, ale hlavně ono to tak není, že každý žák jako ví něco víc než učitel. Je spousta žáků, kteří umí jenom něco málo nebo téměř nic. A vlastně, a není to špatně, je to tak? Jako kdybychom si jako říkali, jak to, že každý žák neumí číst, když jde do školy nebo něco takového. No ne, neumí, tak chodí do té školy, aby se to naučil. A to samé platí pro technologie. A zase vracím se k té základní premise, k tomu, co já potřebuji v hodině jako učitel řešit, jaký problém, tak přemýšlím, jestli se dá dobře nebo ne využít technologie a zařazuje tak, jak to dává smysl. A k tomu vede učitel žáky využívat technologie nějakým dobrým, efektivním způsobem, tak aby byly užitečné. Já bych možná využil teď té situace, že tady jsou zkušené učitelky. Jak jsou na tom ty žáci s těmi digitálními dovednostmi dnes a co vlastně se snažíte posilovat? Když může začít Markéta z kraje.
Je to opravdu rozdílné, jak říká Daniela, protože jak máme ty nůžky socioekonomické, tak máme i ty nůžky digitální. Máme opravdu takové skryté talenty, které umí naprogramovat hru, umí opravdu ovládat robotka, umí běžně se v tom orientovat. A pak máme žáky, kteří jediné, na co umí použít mobil, je dovolat se rodičům a něco si vyfotit a nasdílet to. A to jsou opravdu dost propastné rozdíly. Je fakt, že žáci jsou velmi kreativní. Kolikrát se člověk diví, k čemu všemu oni využijí tu techniku a co všechno tam objeví, ale to jsou ty náhodné, jako opravdu metoda pokus omyl. Ale pak je dobré, a to já hodně preferuju, že když něco umíš, tak pojď a prodej to ostatním. Takže dobře, umíš krásně upravit fotky v mobilu, máš nějaké filtry, umíš s tím něco, tak pojď, ukaž nám to, jak to děláš. Nebo když hraje třeba nějaké hry, což teďka v rámci dlouhého kurzu zavádění digitálních kompetencí v dějepisu, který lektoruji pro NPI, říkám, nebojte se zařadit počítačovou hru historickou do výuky dějepisu, najdete tam nějakého odborníka a zároveň se můžeme pobavit, proč třeba ve hře Středověk nenarazíme na černošského rytíře. A propojíme tu výuku s tím, co oni umí a kolikrát se zjistíme, a to mi potvrzují i kolegové na těch seminářích, že najdou opravdu skrytý talent někoho, kdo je přeborníkem v nějaké oblasti, ale protože se neprojeví normálně v hodině, ale objeví to skrz tu digitální technologii, nebo vidí, že sdílí takové příspěvky a řekne, já strašně rád fotografuji přírodu a najednou ukáže svůj Instagram, kde má úžasné fotky, tak potom třeba i povyroste v té třídě. A je to důležité i pro to klima třídy jako takové. Petrovi, máte nějaký podobný příklad, že byste poznali skrytý talent? Já už vlastně nevím, co bych dodala. Jestli se vám dostalo také, že jste našli nějaký skrytý talent žáka, který jste poznali díky hře, technologii? No určitě. Někdy se říká taková technologie nebo roboti, kteří se jmenují B-boti, že jsou jenom pro první stupeň. Já si je občas beru i třeba na angličtinu na druhý stupeň a vidím, že když dostanou děti za úkol dostat se z bodu A do bodu B za pomoci toho robota, tak vždycky v té skupině je dost dětí, který to hned pochopí a hned prostě říkají nějak tu cestu a nějak ho programují, řekněme, ale pak jsou tam třeba jedna nebo dvě děti, které prostě vůbec nevědí, o co jde a třeba až na konci hodiny pochopí, co vlastně se mělo dělat, takže i tady jako s tím pochopením a s tím vztahem k tomu je taky asi potřeba pracovat nějakým způsobem. Veroniko, vás se zeptám, protože už tady bylo hodně řečeno, kdybyste k tomu chtěla něco dodat, tak klidně, ale jo. Chtěl bych se vás zeptat spíš na to, jak se projevuje v té výuce jazyka to, že děti hodně hrají hry třeba v angličtině. Má to na to pozitivní vliv? Určitě, ale třeba jako nový PORK je bilingvální jako škola, takže oni vlastně opravdu už tu angličtinu, už vlastně na té základní škole, oni dosahují úrovně C1 v 9. třídě a pak vlastně v rámci toho 8. gymnázia oni skládají mezinárodní zkoušky a prostě mluví jako rodilý mluvčí, takže tam jako nemám to srovnání. Ale věřím tomu, že opravdu se to jako odráží, co se týče jako jazyka angličtina, ale já zase učím němčinu, takže to je trošku zase něco jiného. Já jenom bych vlastně navázala na němčinu, tak navázala vlastně na kolegyně, že mám teď zrovna aktuální jako zkušenost, že třeba natáčeli mi videa a oni jsou vlastně velice jako šikovní, kreativní a umí to, člověk nemusel jim jako nic vysvětlovat, ale největší problém pak bylo, a narážím jako na Danielu, vlastně nahrát to video, nasdílet video do Teamsu. To bylo prostě pro mnohé kámen úrazu. Jo, takže jak jsme o tom mluvili, že sice oni jsou digitálně jako schopní, natočí skvělé video, kreativní, se stříhají, dají tam prostě zvuk, ale jako nahrát video... A pak jim základní dovednost ano, dělá ano, problém. Ano, ano. Možná teďka přejdeme k těm digihrátkám. Já bych asi poprosil produkci o to, aby zařadila prezentace, který jste si připravili. A myslím si, že začínat bude Markéta. Tak, ta první aktivitka je taková, protože máme vánoční digihrátky, tak kde jsou Vánoce? V podstatě jsem to věnovala v rámci výchovy k občanství i výchovy i dějepisu přijít na to, jakým způsobem se tady ty Vánoce objevily, jak se slaví v různých národech, aby to děti uměly vyhledat a nějakým způsobem to vzájemně nasdílet. No a na úvod jsme vytvářeli obrázky, které tam poté uvidíte,
které jsou vytvořeny díky, tady ten první odkaz je odkaz na obrázek, potom ta skupinka vždycky dostala takhle QR kód s odkazem, kdy se jim objevil obrázek. A podle toho obrázku měli vysledovat, co na tom obrázku je a co chybí. Já bych poprosila ten další slide. A tady jsou ty obrázky, které jsme vytvořili pomocí umělé inteligence a vždycky na tom obrázku jakoby něco chybí. Ten QR kód vedl na ten obrázek toho prázdného místa v tom Betlému, takže oni měli rozklíčovat, co na tom obrázku chybí, kam to vede, proč to tam je. Měli k dispozici tablety, na těch tabletech pracovali a na závěr potom si měli vzájemně nazdílet na Padlet, což považuji zase přes QR kód, kde mám takovýto odkaz byl promítnut a dostali se na Padlet, což je, by mělo být tenhle obrázek. Je to jenom teda výřez, kde byli rozděleni do těch skupin a měli tam ten obrázek a k tomu obrázku připojovali takhle na lístečkách, aby nejprve zjistili, co to je, proč to je, jaké místo to je, kde se to vzalo. A takhle vzájemně jsme odhalovali různé, buď to vánoční zvyky, nebo co to byl, kdo to byl Betlém. Máme tam Chanuku, což je teď aktuální, protože Chanuka jako pohyblivý svátek nám teď probíhá. Kde se vzal ten chudák Santa Claus a co s ním udělala jistá firma a tak dále. A vlastně se nám z toho rozvinula taková zajímavá i diskuze ve třídě, kdy oni objevovali některé věci, které nevěděli. Byť všichni jasně, Vánoce, Ježíšek, stromeček, dárečky a teď najednou přišli, co je zatím. A že se to v jiných státech slaví jinak, takže jsme využili třeba i to, že tam máme jako druhý cizí jazyk němčinu, ruštinu. Takže i takhle si o tom povídali a byla ta hodina taková jakoby příjemná. A je to vlastně jednoduchá věc, potřebujeme jenom nějaký mobil, tablet, něco, založenou nástěnku na Padletu, která se na pár kliků vytvoří a žáci to přes QR kód nazdílí a vlastně během 5-10 minut jsem měla hotovou přípravu. Obrázky tvořili sami, vyhledávali, třídili ty informace. Některé jsme museli vyřadit, ale i o tom je ta výuka, že jim řeknu a tahle informace a kde. A samozřejmě pak měli i ozdrojovat, což považuji za velmi důležité. Spustilo to i nějakou debatu mezi těmi žáky? Spustilo to debatu. Právě je velmi překvapilo, jakým způsobem se to slaví v různých náboženstvích nebo v různých kulturních společenstvích. A největší teda debata byla ta, když přišli na to, jak je to s tím červeno-bílým pláštěm Santy Klauze. Že to není staletá tradice. A že za to může ta nejmenovaná potravinářská firma, kterou tu nebudeme jmenovat. Takže to někteří opravdu netušili. Já myslím, že další aktivitu si připravila Veronika. Jo. Takže já jsem se svými studenty, vlastně dvou studenti, měli za úkol natáčet video s tématem vlastně můj denní program, nebo co dělá můj hrdina. Měli vlastně za úkol za pomoci nějakého plyšáka nebo nějaké postavičky. Jedna studentka vlastně využila svého psa do koňce, takže tam pak líčila, jak bylo jako někdy těžké ho jako nainstalovat do té role. A vlastně sestříhat video na základě toho, co dělá jako celý den. A podařila se jim moc pěkná videa, jak vlastně jsme už o tom mluvili, že jsou žáci opravdu jako kreativní, tak opravdu moc, moc pěkná videa, která jsme si potom promítli v hodině. A já mám videa hrozně moc jako ráda, protože jsou jako velmi vtipná a zasmějeme se u toho, vlastně dá se potom i pak hezky popovídat, tvořit různé otázky, odpovědi a podobně. Takže žáci trénují vlastně nejenom jako mluvení, ale oni musí vlastně i to video opatřit titulky, takže vlastně se tam trénuje v tom jazyce všechno, jako možné, nebo se trénuje jako psaní, mluvení. A potom ještě různě tvoří dialogy, takže teď třeba natáčeli i vlastně měli představit sami sebe, takže zase vznikla moc hezká videa o tom, jak různě se pohybují v metru, natáčeli, třeba se představovali, takže tam pak bylo jako vtipné, jak ti spolucestující na ně tak jako koukají, co oni tam vlastně dělají v tom metru. Takže videa jsou oblíbená teda jak u mě, tak u žáků, ale jak jsem o tom mluvila, oni využívají CapCut nejčastěji, který vlastně je velice asi jednoduchý pro ně, takže dokážou to sestříhat, namluvit a
ale tento sdílení potom byl trošku problém, takže jsme se pak vysvětlili, že možná nejlepší cestou je nazdílet vlastně odkaz na OneDrive a potom vlastně to pustit si společně v té hodině, než to teda sdílet v těch Teamsech, což jim dělalo problém. Takže jestli můžu poprosit o to video, jestli bychom mohli. Hallo, ich bin Bart Simpson. Ich stehe 27 morgen auf. Ich lerne am Vormittag. Ich esse Schnitzel am Mittag. Ich höre Musik am Nachmittag. Und ich lese das Buch am Abend. Někteří to video namluvili, někteří prostě použili voice changer, jakože prostě měnilo to hlas, takže byla ta videa opravdu moc pěkná. Takže doporučuji určitě jako do hodin nechat studenty točit videa. Nestojí to tolik času, je, není s tím takový problém a opravdu to jako vlastně vytvoří hezkou atmosféru a hezky se s tím dá potom pracovat ještě. A to jste vybírala vy, tu postavu Barta a Miss Red, nebo to si vybírali to sami? To si vybírali sami, takže měli právě takhle Barta Simsa, vlastně tu Krysu, jedna studentka měla právě svého jakoby psa a pak vlastně ta čtvrtá skupina ty měla tak nějakého plyšáka, takže se s tím opravdu poradili moc jako pěkně. A cílem bylo představit svůj den? Ne, té postavičky, aby nemluvili jako o svém dnu, ale vlastně představit jako příběh nebo den té postavičky, takže dostali přímo vlastně zadané úkoly, co tam má být, vlastně, aby tam byly ty informace, v kolik vstává, co dělá dopoledne, co dělá v poledne, co dělá vlastně odpoledne, co dělá večer. Na ty otázky měli odpovědět a natočit právě příběh nějaké jejich jako vybrané postavičky. Petra má připravený další příklad zajímavé aktivity. Tak já jsem připravila příklad aktivity, které pořád já říkám mystery hangout. Tak slovo mystery tam zůstane v každém případě, ale to slovo hangout už by se teď asi mělo změnit na nějaké jiné, na nějaký jiný název. Je to prostě setkání dvou tříd pomocí nějakého videohovoru. A proč mystery? Protože ani jedna z těch tříd nevědí, odkud je ta druhá. Takže děti si připraví otázky, za pomoci kterých se snaží co nejrychleji zjistit, z kterého státu a z kterého města je ta škola na druhé straně. A ty otázky musí být takové jenom, na které se dá odpovědět ano nebo ne. Ptají se na střídačku, takže obvykle třeba začnou otázkou, je vaše země v Evropě. Jo. A ty otázky se nějak vyvíjejí, nebo ty otázky, které tam jsou, které oni si předtím připraví, jsou zajímavé taky z toho hlediska, že některé nevedou k cíli. Třeba otázka, máte rádi svoji školu, kterou oni uměli dobře přeložit, ale trvali na tom, že se zeptají. Tak potom, když při reflexi jsme mluvili o tom, že vlastně z téhle otázky vlastně nezjistili nic. My jsme na tom trošku biti. Nejčastěji, když přijdou na Českou republiku, tak se potom zeptají, jestli jsme z hlavního města, tak my jsme na ně hodní a říkáme, že ano, my jsme z hlavního města, takže tuhle část většinou prohrajeme. K čemu to vedlo? S jakými školami jste se spojili? Tak jsou to školy ze Španělska, z Itálie, jednou dokonce z Kanady, ze zemí Evropy, hodně zemí Evropy jsme si vyzkoušeli. A na to se ptali český žáků, ti zahraniční? Snažili se zase mít nějaké ty otázky, které vedou k cíli, pak jsme si tedy, pokud se najdeme dřív než za těch 3/4 hodiny, co trvá hodina, tak si ukazujeme třeba webové stránky školy, nebo naše děti je provázejí po naší škole. Když jsme byli s někým domluveni už na druhém setkání, tak jsme vlastně takhle za pomoci nějakého videohovoru prováděli žáky z zahraniční školy i po Čakovicích, po tom místě, kde se škola nachází. A dá se v tomhle tom nějak pokračovat, když si třeba s nějakou školou sednete, že vám vyhovuje nebo žákům vyhovuje a chtějí se s nima potkat znovu, tak jestli to je možné. Určitě. A proto jsem si myslela, že bych tuhle aktivitu připomenula teď při vánočních digihrádkách a vlastně bychom mohli ty vánoční zvyky té spolupracující země nebo školy objevovat přímo při nějakém takovémhle hovoru. Teď se obrátím na Markétu. Ta má před sebou Merch Cube, jestli se nepletu. Tak jestli byste mohla představit. Tak, Merch Cube je taková kostička, je z měkkého materiálu, takže není problém
ani ve velice sportovních třídách. Tahle kostička má na sobě takové různé značky a kódy a v podstatě je v ní zakódován trojrozměrný obrázek. Ne jeden, ale velké množství. A když se tato kostička zakoupí, tak je k ní unikátní kód. A v podstatě po nahrání do aplikace a zaregistrování stačí opravdu jednoduchý gmailovský účet. Potom můžeme v aplikaci, která je k tomu určená, protože návody jsou velmi intuitivní i pro mě neangličtináře, tak právě na to využijí ty anglicky hovořící děti, že najdeme si třeba nějaký obrázek, který si stáhneme a potom vlastně ten obrázek se vám promítne přes tablet, přes mobil do ruky. A já bych poprosila o tu prezentaci. Já tam mám v úvodu té prezentace odkaz na webové stránky přímo toho výrobce a tady už můžete na tom obrázku vidět, že vlastně může mít třeba zeměkouli na dlani, když to takhle načte přes ten tablet. A poprosím o další slide. Tady mám odkaz na webové stránky, kde potom je k tomu další spousta informací, co všechno v rámci vzdělávacích aktivit lze s tou kostkou dělat. A na tu kostku lze vlastně jakoby naprogramovat i vlastní obrázky, což může pomoct těm neangličtinářům Outu. Škola, kde to je krásně popsáno i velmi jednoduchým návodným videem, což říkám pro ty úplné začátečníky, kteří vůbec nevědí, co s tím dělat. No a když potom pomocí aplikace Object Weaver si načtou, ten další slide, si načtou tady takovýto kód nebo pomocí kódu zadají, tak se jim potom objeví na té ruce například lidský mozek, což je ten další obrázek. A tohle je snímek z mého počítače, takže i když nebudu mít tablet, můžu si to takhle zobrazit v počítači. A jak mám k tomu takovou veselou historku, já jsem tu kostičku představovala na jedné z DigiRoadshow. A my jsme tam měli problém s připojením, s Wi-Fi-nou. A jedné kolegyni se podařilo na mobilu načíst tady tento obrázek a říkala, je, já už ho mám. A já tak jako bezelstně vykřiknu na celé to auditorium. Pojďte se podívat, paní kolegyně již má na dlaní mozek. Takže už má prostě mozek. Takže takhle lze nasnímat. Je tam spousta různých obrázků. Hodně je to do přírodopisu, přírodovědy. Ale jsou tam i obrázky do dějepisu. Využili jsme tam zejména Egypt, pravěké umění. Tady vidíte ty různé kolekce, které tam jsou. Je tam hodně i o rostlinách. Jsou tam hodně z anatomie. Takže když byste chtěli mít srdce na dlani, tak můžete pomocí této kostky. A je to lokalizováno do angličtiny, což je zase výborné, protože lze na to opravdu využít i metodu CLIL, že žáci to překládají. U toho mozku jste viděli, že tam byly popsány ty mozkové laloky. Takže se naučí někde nějaké slovíčko, nebo u těch rostlin, nebo u některých těch artefaktů, které tam jsou. A takhle běžně se potom prolíná ten cizí jazyk s tím českým, protože si myslím, že když se to takhle učí paralelně, tak si to hodně rychle zapamatují i s tou vlastní zkušeností. A dá se to využít právě do hodně předmětů a v případě, že člověk se potom už odváží na to, jak já říkám, vyšší dívčí a zkusí si něco i sám naprogramovat, tak potom ty děti, jak jsou kreativní a tvořivé, tak vedle videa můžou si zkusit tam naskenovat, naprogramovat nějaký obrázek, který se jim potom objeví. A v tomhle směru ta kostička má spoustu využití. Když nevím, jestli to využiju, dá se pořídit i papírová zkušební verze, která ovšem ale je zkušební, ale myslím si, že zas to není taková, jako bych řekla, velká položka, zvláště se to dá pořídit i s NPO, z Národního plánu obnovy, kde na takovéto pomůcky do hodin, které mají široké využití od dějepisu přes přírodopis, fyziku, je tam vesmír, kdy to děti opravdu uvidí a uvidí i něco, buňku, takhle jen tak na dlani si neprohlédnou. To je úžasné. Právě na to jsem se chtěl zeptat, jaký předmětek se to dá využít, co jste teďka vyjmenovala. No. Jak moc složitý to je? Není. Protože to vypadá na první pohled, jak jsem to popsala, tak to vypadalo hrozně složitě. Ne, máte kostičku a v podstatě i když nebudete mít ten unikátní kód, tak máte kostičku. Na mobilu si stáhnete Object Weaver,
Zaregistrujete se do něho svým e-mailem a načtete si obrázek, který si vyberete z galerie. A to je všechno. Aha. Záleží na rychlosti vaší Wi-Fi. Takže je to jednoduchý. Je to v podstatě jednoduché. Na první dobrou to vypadalo poměrně složitě. Ne, je to opravdu jednoduché a je to takový, já jsem to testovala na jedné, když přišli na jedné suplované hodně se čtvrťáky a tam byl ten wow efekt. Já, paní učitelka, ta má na tom. Takže je to, ano, to nebyl mozek, to byl nějaký, to byl golem, mám pocit, že to byl golem, že? Nebo dinosaurus, nějaký dinosaurus, jsem u čtvrťáku volila nějaký to, jako mozek asi. Ale jako opravdu je to poměrně jednoduché. Myslím si, že když opravdu to člověk vyzkouší a potom vidí. Na té DigiRoadshow opravdu tam byli kolegové, kteří jako byli takoví, jako opravdu, nechci říct, že začátečníci, ale opravdu neskušení v téhle bázi, tak dokázali. Připojili se, načetli, stáhli a měli obrázek na kostičce. Danielo, kde by se vám líbilo, že by se takováhle Merch Cube využívala? Merch Cube zrovna je spíš o tom, jak jako představit témata jiného předmětu, dosáhnout jiných než digitálních cílů prostřednictvím digitálních technologií. Ale pokud tam bychom měli vysledovat něco k digitálním kompetencím, tak spíš je to prostě používat nějaký nástroj prezentaci nebo zobrazování, učit se zacházet s tím, prohlížet si to, manipulovat si nějakým způsobem, popisovat ostatním za pomocí tady té pomůcky, co potřebuju, tak to je, používá se to k učení, že jo? Tak to, tam bych viděla digitální kompetence, ale primární cíl tady je ten, co míří jinam, to znamená zpřístupnit žákům cokoliv nedigitálního, tak jako když se díváme do mikroskopu. Práci s fotkou si připravila Veronika. Mm-hmm. Jestli můžete se k tomu vyjádřit. Dobře, já bych poprosila o slide. Já jsem si připravila jenom krátce o Canvě, protože vím, že Canva už je poměrně na školách jako oblíbená. Je to vlastně aplikace, která nabízí široké jako možnosti, jak vlastně vytvářet buď přání, fotokoláže, a ta nabídka je opravdu jako velmi pestrá. Je to velmi intuitivní to prostředí a vytváří se tam jako velmi pěkné materiály, řada z nich už je tam připravená. A učitel vlastně si tam může zažádat o učitelský účet, kdy pak vlastně může sdílet se svými studenty ta prostředí a může vlastně využívat i takovéto prémiovou nabídku, případně může požádat, co jsem udělala já teď ve škole, administrátora, který by vlastně zřídil Canvu účet pro celou školu. A moji žáci tam teď právě vytvářeli vánoční přání a vlastně fotokoláž. A jako člověk, který já jsem musela vlastně ukázat ze začátku, jakým způsobem se vlastně pracuje v té Canvě, a dostávali to za domácí úkol, netvoříme to teda v hodinách, ale tvořili to za domácí úkol a vznikly nám z toho moc hezké materiály. Nebo jestli můžu poprosit o další slide, tak tam jsou vlastně ukázky, v čem, nebo jak vlastně v Canvě ještě můžeme, co všechno v Canvě můžeme vytvořit. Takže tady je třeba příklad plakbátu, kdy jsme měli téma cestování, tak zase vytvářeli vlastně takový plakát i na základě svých vlastních fotografií, vyprávěli o tom, kde vlastně byli. Nebo na dalším slajdu můžeme využívat Canvu i pro sociální sítě, kde oni tam můžou vlastně vytvářet různé příběhy nebo vlastně reely a podobně. Využívala jsem to třeba i v češtině, kdy mi vytvářel takhle vlastně jednotlivé ty profily nebo profily, facebookové profily pro řecké, měli za řecké báje a pověsti, takže právě pro jednotlivé postavy ze starých řeckých bájí a pověstí. Případně se tam vlastně v Canvě dá udělat i video a je tam toho celá řada vlastně, s čím vlastně ti studenti můžou pracovat. A je to opravdu moc hezky vlastně graficky stvárněné, vznikají z toho moc hezké věci. A já vlastně to se svými žáky pak mám vlastně v rámci toho cizího jazyka takové portfolio si vedu, kam oni si vlastně ukládají ty materiály a v hodinách potom pak zase to prezentujeme, bavíme se o tom, vlastně různě si to ukazujeme, takže zase vlastně zprocvičujeme i ten jazyk a je to jako moc fajn jako do těch hodin, musím říct. Canva je skvělý nástroj za mě. Chtěl jsem se tady, jak řešíte teda tu prémiovou verzi? Ty žáci k ní mají přístup i z domova, třeba když se připojí, nebo to řeší ty úkoly kouze ve škole? Ne, moji, jako já v hodinách s tím nepracuju, protože
To mi přijde jako škoda zase, jo, že vlastně to dostávají za domácí úkol. A oni, že ten školní účet nemáme, to se teď v řešení, takže oni mají zatím vlastně se do toho registrovali sami a oni mají tady to základní rozhraní, ale teď právě jsem řešila s administrátorem, že vlastně nám teď je v plánu teda zařídit ten uživatelský účet a tam potom už oni budou mít přístup vlastně i do toho prémiového rozhraní, takže potom vlastně domova, ano. My to máme školní účty, my máme pod Google si školní účty všichni žáci, takže my máme taky takhle to udělané. Já mám tu verzi pro učitelskou a mám tam udělané týmy. Přesně, jak říká Veronika, a žáci se tím, že máme ty školní účty, tak se mohou přihlásit i z domova, i jako ze školy. Takže třeba teďka mi říkala děvčata, že paní učitelko, a nevadí, my jsme si v tom dělali jmenovky na dárky. Já říkám, vůbec ne. Nevadí. A jak říkala Veronika, ty profily na Instagram nebo na Facebook, na Instagram, pro ty řecké báje a bohy, tak my jsme zase dělali fejkové profily pro spisovatele. Nejoblíbenější byla Božena Němcová. Ta měla teda nejvíc lajků. Veroniko, co ty žáci v té kanvě dělají nejraději, když jim k tomu dáte volný přístup? Když jste říkala, že tam jsou vizitky, pozvánky nebo plakáty, tak jestli, když si můžou sami vybrat, tak co dělají nejradši? Asi si nemůžou sami vybrat, já jim vždycky jakoby zadám, jestli mají udělat plakát nebo fotokoláž a neřekla bych, jako, že by tam bylo něco víc oblíbeného nebo méně oblíbeného. Ty vlastně v Instagramové profily jsou docela jako oblíbené, nebo přesně Facebookové profily, že potom je z toho sranda. Oni se tam vlastně jako vymýšlejí, pak třeba vymýšleli právě i v rámci toho příběhu, jako takovou komunikaci, takže to jsme se pak jako nasmáli, vyvěsili jsme si to pak jako ve třídě. Ale nedokážu říct, co by bylo jako nejoblíbenější. To myslím, že je to baví jako vlastně centrálně asi všechno. Já když jsem se učil grafiku, tak mi to přišlo strašně složité se naučit nejdřív se cokoliv nakreslit. Ale ta kanva si myslím, že je poměrně intuitivní. Za jak dlouho s tím ty žáci dokážou pracovat, nebo za jak dlouho jste se s tím naučila vy pracovat? Já bych řekla, že vlastně velice rychle, protože tam je v podstatě jenom jediný ten panel, který oni nějakým způsobem se stačí, jako aby se naučili ovládat. A je to tam tak jako všechno hezky jako vlastně vysvětlené, nebo je ta nabídka opravdu taková přehledná. Takže pokud oni nechtí vytvářet nějaké super prostě plakáty, tak myslím, že velice jako rychle. Teď jsem to zrovna použila i co budou takové jedno online česko-německé jako setkání pro základní školy, tak vlastně teď taky vytvářeli vánoční plakát v rámci vlastně česko-německých skupin. A vlastně během těch 90 minut, kdy jsme si to vlastně ukazovali, jak se v té kanvě vlastně vytváří ten plakát, protože jsme tam dělali ještě jiné aktivity, tak vlastně těch 90 minut vytvořili krásný jako plakátek, takže to měli moc jako hezky vytvořené. I vlastně s tou německou skupinou se byli schopni domluvit, vytvářeli právě české přání, německé přání. Takže já mám jako velmi, velmi dobré jako zkušenosti, že opravdu to není jako složité. Daniel, dá se s tou kanvou pracovat i v jiných předmětech, než jsou jazyky? No, jako s takovým jako nástrojem určitě, jo. Tam záleží na učiteli, k čemu si to vybere. A pak je ještě otázka, co s tím žáci umí, kteří, jestli se v tom prostředí orientuje. Každý to asi by učitel měl sledovat, kdo s tím má nějaký problém nebo ne, nebo se doptat. Ale Veronika říkala, je to intuitivní, ale nespoléhala bych se na to vždycky u všech žáků, taky záleží na tom, jak jsou staří. A to je jako když byste se mě zeptali, jestli když děti budou malovat obrázek, jestli se to dá použít i jinde než ve výtvarce, jasně, že jo. Jo, tak ta s tou kanvou je to podobný, jo. Tam přesně. Vlastně se dají vytvářet prezentace a tak, jak to tady bylo popisované a to se dá využít úplně. Kdekoliv, to může být téma environmentální, či jo, Petro, může být téma společenské a dá se tam popisovat dějepisné, cokoliv. Cokoliv. Fyzika, nezapomeňme na fyziku. Rozhodně. Tak tam je prostor úplně pro cokoliv. Jde o to téma, o to, kdo bude cílovka, k čemu to má, tomu účelu, kterému to bude sloužit. A tady bych řekla, že kromě teda ovládání nějakého nástroje, tam jde i o docela důležitou, řekla bych v současnosti, prezentaci nějakých informací. To znamená, jak, komu, co podat, předložit textem, obrázkem, co v textu, nějakou jako grafickou linkou, čímkoliv. To si myslím, že v dnešní době je
při komunikaci online velmi, velmi důležitá dovednost. Jo, Canva je skvělá. Prostě mi přijde, že vlastně tam přidávají víc a víc jako možností a vlastně i těch předloh a to opravdu tak jako pěkně jako graficky vypadá, že určitě bych to doporučovala prostě používat. Přesto se tam Dani na to zmínila. Stalo se vám, že by vám některý z žáků řekl, že tomu programu té aplikaci nerozumí a že byste mu musela individuálně pomoct? Nebo jak se takováhle situace řeší, když vlastně vy v tom zadáte ten úkol? Nebo když jste to používali poprvé, jestli se vám něco takového stalo? A to může být otázka na všechny. Mně se tohle nestalo, protože vlastně, třeba když jsem zadala to video, tak tam vím, že jim nemusím nic vysvětlovat, to zvládnou sami. U té Canvy jsme si to vlastně ukázali v hodině, oni si vlastně na mobilu to zkoušeli, protože neměli zrovna jako v té hodině tablety. A pak doma, když právě měli třeba vytvářet fotokoláž, tak když jsem se pak ptala na svých zpětnou vazbu, tak tam nebyly vlastně žádné vlastně problémy, nebo nenastal tam jako žádný problém, nevím o ničem. A ukázali jsme si prostě, jak to mají potom stáhnout a podobně. A pak sdílet, takže úplně jako... Jestli můžu, tak je důležitý to, co nastává. No, nemyslím si, že by zrovna jako všichni třeba si o tu pomoc řekli. Uh-huh. Takže, ale to, že potom se o tom baví, ukazují si, co udělali, jak to udělali, popisují si, tak je tam ta právě příležitost tomu jako vzájemnému učení nebo vypozorování anebo zeptání se kamaráda, což už není tak tísnivé jako před třídou říkat. Já jsem to tlačítko nenašel. Tak to je potom to důležité, co nastává a mělo by nastat právě, aby se trošku vykrylo to, když tam někdo cítil určitou nejistotu, nebo mu to nešlo, nebo něco takového. Ale jsou nástroje, kde to zase takový problém není. No, já se to právě snažím ve třídě hodně jako podporovat to vrstevnické učení, tak aby si žáci nejdřív se snažili zjistit odpověď a nějaké informace třeba od svých spolužáků a já jsem tam až poslední záchrana, když pak si neporadí oni společně, ať přijdou za mnou a můžeme to probrat spolu a můžeme se podívat, kam teda kliknout. No, v Canvě se dají vytvářet i pohlednice a vy jste si příklad s pohlednicema připravila. Tak já jsem tady, co jsem nakonec dala do prezentace, je trošku něco jiného než pohlednice, ale v principu je to totéž. Když už se s nějakou tou školou zkamarádíme během toho Mystery Hangoutu a chceme spolu spolupracovat ještě dál, tak buď si můžeme posílat ty pohlednice, nebo společně můžeme vytvářet i muzeum. V jednom takovémhle projektu jsme si představovali české malíře a potom malíře ze zapojených zemí. Vždycky jsme si nějakého malíře vybrali. Představili jsme té druhé škole, o koho se jedná, ukázali jsme nějaké ukázky. A potom na té druhé škole se snažili ten obraz nějakým způsobem reprodukovat. Pokaždé jsme vybrali ale nějakou jinou techniku, takže jednou to bylo, nevím, já určitě ty techniky nedokážu pojmenovat správně, ale jednou to byla nějaká koláž. Po druhé to bylo prostě nějaké dokreslování pastelkou. V jiném případě to byla třeba kresba vodovými barvami. Ty obrazy, které děcka namalovali, jsme si nasdíleli a pak jsme společně vytvořili muzeum. My jsme totiž využili rozšířenou realitu, to znamená, ten skutečný obraz byl jakoby podklad pro ten obraz, který děti namalovali a za použití té aplikace, která byla naučená tak, že rozpoznala ten obraz původní, tak se přes ní objevil ten obraz, který nakreslili děti. Ta aplikace se jmenuje Halo AR a je to aplikace, kde si právě něco takového podobného, jako tady s tou kostkou, můžu vytvořit. Akorát nemám jako vždycky ten podklad, tu kostku, ale mám jako podklad to, co já si sama určím. Takže to klidně může být i nějaká pohlednice, kterou předtím uděláme. A po zamíření potom tou aplikací na tu pohlednici můžeme třeba vidět nebo slyšet třídu, která prostě říká ahoj kamarádi, přejeme vám krásné Vánoce. A v jakých předmětech se tohle z toho využívá? Tak tohle to zrovna bylo v angličtině a výtvarná výchova. Tam jsme se snažili, v tom projektu jsme se snažili zapojit co nejvíc předmětů, takže tohle byla výtvarka a angličtina. Ale jinak samozřejmě něco podobného se dá dělat asi zase v každém předmětu. Tak ve fyzice bychom si určitě mohli představovat třeba Prokopa Diviše a mohl by se tam přes něj objevit třeba ten jeho bleskosvod. Určitě by to ve fyzice šlo taky. Ano, si to dokážu představit. Teďka včera moje třída pekla perníčky. Uh-huh.
že mám sedmáky, takže klidně i v rámci takového projektu, že tam bude obrázek, který namalují perničky a bude tam namluvený ten recept. Mm-hmm. A je to právě i velmi pěkné, protože když potom sdílíte to s těmi jinými školami, my jsme také zapojeni do projektu Erasmus+, teď jsme tu měli slovenské spolužáky a tam jsem právě zas využila ten Padlet, kdy jsem je rozdělila do skupin. Vždycky v nějaké skupině byl jeden, dva Slovinci a jeden, dva naši žáci a měli takhle připravit pro ostatní informace o slovinských třeba symbolech, o vlajce, o nějakých zajímavostech ze Slovinska. Ale byli tam ty čeští žáci, takže museli nějak komunikovat, spolupracovat. A my jsme to tady sdíleli na Padlet, který jsem měla v té první aktivitě, ale klidně si to dokážu představit nebo vytvářet i něco v kanvě. A to je právě to pěkné, že člověk, když ví takovéto nástroje a přemýšlí a umí je propojit a hledá ten cíl, co tím ty žáky naučí a co bude tím jeho cílem, že to krásně potom ho napadají už ty nápady trošku tak jako samo. Že si řekne, je tohle je výborná věc, tady můžu udělat toto. Je a tohle by se mi hodilo sem a to si myslím, že o tom to je. Další, slovy Pitkin. Další příklad vánoční si připravila Veronika. Jedná se o aplikaci Mentimeter. Ano, s Mentimetrem já moc ráda pracuji, třeba vlastně, když začínáme brát novou slovní zásobu, nebo naopak vlastně na zopakování slovní zásoby. To je můj. A já v něm nejčastěji vlastně vytvářím slovní mraky, kdy vlastně oni mají sbírat slovíčka k tématu a s těmi slovíčky dál pracujeme, buď z nich třeba vytváříme věty nebo pětilístek, nebo na základě těch vět potom vlastně vytváříme jako živé věty, nebo mají předvádět ta slovíčka pantomimou, jo, nebo horké křeslo zase, kde pak musí jasně hádat ta slovíčka, takže ta práce s tou slovní zásobou je jako opravdu bohatá. A někdy vlastně si to stáhnu, vytisknu a oni si pak nalepí i vlastně ten slovní mrak do sešitu. A někdy to používám vlastně i k vytváření anket, když potřebuju nějakou rychlou zpětnou vazbu, tak i se v Mentimetru dají vlastně vytvářet právě zpětné vazby. Takže teď třeba vytvářel zpětnou vazbu na koníčky, kde jsem chtěla zjistit vlastně, jaké mají koníčky. A je to opravdu jako rychlé, vlastně nazdílí se QR kód a oni potom vlastně už jenom vyplňují přesně to, co vlastně jim jakoby zadám. Takže to není vůbec jako to za 10 minut prostě hotová aktivita třeba na začátku hodiny nebo na konci hodiny. A vždycky se s tou třeba slovní zásobou pak dá pracovat ještě i v rámci jako dalších hodin, třeba na začátku třeba další hodiny jako opakování. Takže se takový vlastně taková rychlá aktivita. To jsou ty aktivity, které se dají použít na začátku, na konci hodiny. Ano. A právě máte připravenou ještě jednu. Strange Garden. Ano, Strange Garden mám také moc ráda. To je takový jako energizer, kdy ještě oni vlastně u Mentimetru sedí a něco tam píší, ale což je taky jako fajn, že vlastně trénují psaní. Strange Garden je ještě taková jako primitivnější, bych řekla, ale jako rychlejší, kdy vlastně oni jim nasdílím QR kód a oni jejich úkolem je vyfotit vlastně, co jim zadám, či tady třeba fotili školní předměty, takže běhali jako po škole, nebo fotili v rámci jako své třídy nějaké jako školní věci. Teď fotili i vlastně vánoční předměty, nebo se dají třeba fotit podstatná jména rodu mužského, rodu ženského, nebo prostě věci, které začínají třeba na samohlásky, jo, tam samozřejmě tam ta škála, nebo třeba jenom červené věci. A pak vlastně si to nazdílí na obrazovku, takže je to všechno hotové během 4 minut v podstatě. A zase vlastně následuje práce s tou slovní zásobou, kdy si popíšeme prostě, kdo co fotil, nebo takové typy, kdo si myslíte, jako co vyfotil tuto fotku, tamtu fotku. A vlastně bavíme se zase o tom, vlastně používáme ten cizí jazyk a vlastně taky taková jako pěkný vlastně začátek, takový ten energizer do začátku té hodiny zopakování prostě slovíček a podobně. Takže taky. Prezentaci fajn. Už nám proběhly vaše QR kódy, tak jestli se k ním můžeme vrátit. Můžeme se k ním vrátit. Já tady za tuhle aktivitu vděčím Boom Meetingu v Brně, kde jsme to měli v rámci takové jakoby aktivity pro všechny zúčastněné. Boom Meeting je jedna z těch skvělých akcí, jedna z nejlepších v Brně. A nejenom v Brně, pro učitele, kdy opravdu se sjede strašná spousta učitelů v sobotu, o víkendu a předávají si zkušenosti, což je opravdu dobré. A jsou to domalovávací QR kódy, protože s těmi kódy se opravdu setkáváme pořád a možná někdo už má pocit, že jenom načíst kód a něco dělat. Tak mě to zaujalo z toho titulu,
že vlastně příprava toho dokreslovacího kódu je tak jednoduchá, že to zvládnou i žáci. A principem je to, že se nám vytvoří kód, jehož část je prázdná. Je opatřena buď to číslicemi nebo písmenky, podle toho, kterou variantu si zvolíme. Takhle to vypadá. A na základě nějakých otázek, testíků, my zjistíme, která ta písmenka nebo které ty číslice musíme domalovat, aby nám ten QR kód fungoval. A já tam mám takový kratičký testík, který jsme vytvořili se žáky. A jsou tam typicky vánoční otázky, takže jaká třeba, jak se jmenuje naše nejznámější koleda, nebo jak se nazývá období před Štědrým dnem, nebo kolik je svící na adventní věnci. A právě písmenka, pod nimi se skrývá ta správná odpověď, jsou ta, která musí žáci domalovat a potom načíst ten QR kód a v našem případě se pod tím QR kódem, což si potom můžete vyzkoušet, protože ho pro vás mám, skrývá odpověď na tu jednu otázku. Můžete tam nahrát buď to webovou stránku, třeba právě třeba písničku z YouTube, nebo tam můžete napsat jenom třeba větičku seš borec, nebo seš skvělej, vyřešil jsi to. A já jsem to právě zkoušela, děti to hrozně bavilo. Byť to byli deváťáci, tak si u toho hráli jak malí a teď vymýšleli. A potěším Veroniku, ta stránka, ta webová aplikace je v němčině. Je teda i v angličtině, ale je v němčině, takže může potom použít i do hodin němčiny a můžete to použít na slovička. Ano, je v němčině, ano. Jako jedna z mála věcí, na kterou jsem kdy narazila, která není primárně v angličtině nebo v češtině, je prostě primárně v němčině. Mě to zarazilo, jestli je to jako úmysl. Ne, je to právě v němčině. A vlastně v té prostřední variantě, kde tam vytvoří ten kód, tak opravdu si tam vyberete si obtížnost, naklikáte, ono vám je automaticky vytvoří a u toho výsledku vám dole sdělí, která ta čísla nebo písmenka musíte využít, abyste věděli, abyste dokreslili ten kód. A je to zase taková jednoduchá, rychlá aktivita a já to teďka budu využívat, protože mám probranou nějakou látku, takže chci, aby děti třeba připravili ty testíky pro své spolužáky a vzájemně je vyzkoušeli. A když se takhle zopakují třeba i otázky z dějepisu nebo z kteréhokoliv předmětu, a když načtou ten kód, tak pak já tam teda nejčastěji dávám hitovku od Queenu, že jsme šampioni. A když potom slyšíte po té třídě jako vás champions, tak... Jak dlouho tak trvá, než jako domalují ten kvér? Podle toho, jak jsou pečliví. Oni musí hezky vymalovat ten čtvereček. No nejde jako takhle. Já bych teda jenom dlouhým zkoumáním jsme přišli na to, že to nemusí být vymalováno pečlivě, stačí udělat křížek. No. Ale to jim neříká. Ano, já říkám ano, pečlivě ale tak vymaluj. Tak učitelům to říct můžeme. No. Ale jako je to docela zábava a je na tom vidět, kdo jak je trpělivý z těch dětí. Někteří hážou fixu, ale je to stejně tak jako u ozobotu, když kreslí ozokody, tak jako říkám, musíš pečlivě, aby ti opravdu udělal to, co chceš po něm, tak musíš tady pečlivě vykreslit ten kód a pak uvidíš, jestli jsi to správně zodpověděl, jestli máš ty správné informace, kolik bylo peršanu u Thermopylu. Takže to bylo třeba 15 minut z té hodiny? A ještě teda, kolik to, jak dlouho to trvá, ještě se může ovlivnit tím, jak velikou plochu já jim nechám jako vybarvovat, jo? Tak řekněme, že je, řekněme 100%, ne teda úplně, ale ta prázdná plocha, že je 100%, ale já můžu říct, že chci jenom polovinu z ní vybarvovat, jo? Takže prostě to nemusí být zas dlouhý až třeba 15 minut, může to vykračit. To se mi líbí teda. No, je to taková, opravdu bych řekla, veselá aktivita. V souvislosti s těmi QR kódy, který se tady zmiňovala, i v tom prvním případu, i v tomhle, jak pracují žáci vlastně, to pracují se svými mobily a mají tam tu čtečku těch QR kódů? Nebo... Stačí přes foťák. Přes foťák. Chytré mobily už zvládnou foťák, my teda máme tablety, takže na to používáme tablety. Ono je to takové lepší. Ale dá se to, my třeba v rámci rekonstrukce máme v učebně ty názorné obrazy, kde dole je ten QR kód třeba pod nějakým významným fyzikem nebo chemikem, takže děti už vidí QR kód a načítají a tuhle jsem zjistila, že načetli a pak všechno nám to nic nezobrazuje. Já říkám, no ale to není žádný to už je takové jako... Jenom prostě jenom nějaká zkratka, nebo to bylo nějaký ceník nějakého časopisu nebo něco takového, ale je fakt, že
chytré mobilitu zvládají normálně přes foťák. Nemusí žádnou aplikaci. Na závěr jsme si připravili party hru. Tak jsou to digihrátky, tak proč ne party hru? Jmenuje se Gartic Phone, je online. A je to taková hra, kterou mi někdo připodobňoval, že nejvíc se podobá Tiché poště, když mi o ní vyprávěli. Já jsem pořád nechápala, jak to teda myslí. Teď už možná to chápu, ale chápu to až po delší době. Je to učitel jde na adresu garticphone.com, založí tam, nemusí to být učitel, prostě ten, kdo tu hru řídí, založí tam tu hru. Mm-hmm. Pak je tam spousta různých nastavení, ale v principu to znamená, že děti nejdřív napíšou větu, pozve ty děti do té hry a děti nejdřív napíšou větu nějakou, na které se domluvíte, třeba vtipnou, když to má být party hra, zelený, tady růžový rabi, králík skáče 15 metrů do vzduchu třeba. A mimochodem složit větu, respektive říct si, co to znamená věta, je dost dobrá aktivita předtím, než se do tohohle pustíte, tak abyste nebyli zklamaní, že nedostáváte věty, tak věnujte chvilku času tom připomenutí si tomu, co věta je a jak by mohla vypadat třeba. Tak, takže nejdřív větu napíšou. A po chvilce ten systém prostě ty věty rozpošle těm jednotlivým hráčům a hráči tu větu, která jim přijde, kreslí. Jo, na oboje je omezený čas, dá se to zase nějak nastavit, jak ten čas je dlouhý, takže oni tu větu nakreslí. Zase jak ji nakreslí, záleží na tom, jak se předtím domluvíte. Můžeme použít nějaké slova, nemůžeme, můžeme tam třeba použít nějaké čísla, nemůžeme, to všechno záleží na domluvě. No a po chvilce zase ten nakreslený obrázek, pod kterým se jakoby skrývá nějaká věta, přijde zase někomu jinému. A ten zase musí slovy popsat to, co je na tom obrázku, vlastně jakoby napsat tu větu zpátky. A tady je ta tichá pošta. Ono by na začátku a na konci potom měl být ten výsledek stejný. Ten program umí to, že vy si pak po tom skončení můžete vlastně prohlídnout u každého toho hráče, jak vlastně, kde docházelo k nějakému informačnímu šumu, kde se třeba co nedodělalo, kde se co špatně pochopilo, takže se vlastně to dá využít, když to vezmu takhle trošku jako za roh, tak i třeba k tomu, jak vznikají nějaké pomluvy, nebo prostě, jak si nemusíme v komunikaci rozumět úplně, jo. Tak tuhle hru rádi hrajeme ji teda v angličtině a někdy, když ji představuju učitelům, tak vlastně oni přicházejí na to, jak by ji mohli použít ve svých předmětech. Takže za tu dobu určitě už vzniklo spoustu nápadů, jak tuhle tu hru hrát. To je ten její základ, to je ta její základní verze, ale jak jste tam viděli ještě na tom předchozím slajdu, tak je tam několik dalších typů, které asi takhle můžete dát dohromady. Třeba je tam docela zajímavá tvorba společné animace, že každý kousek nakreslí. To znamená, že na té animaci se pak vlastně podíleli všichni. Je to i hra, která by se dala hrát zase s nějakou tou třídou, když už teda u toho zůstanu, která nebude z naší země, která bude někde třeba z jiné země a hrajete tu hru spolu. Stačí je pozvat pomocí toho odkazu, který vám ta hra dá. To hrají na telefonech? To hrají na čemkoliv. Máme, pokud potřebují, tak dostanou tablet a jo, na tom telefonu se teda hůř kreslí, to je pravda, na tabletu by to asi bylo jakoby pohodlnější, ale oni to zvládnou na telefonu. No. Náš čas už se pomalu chýlí ke konci, možná bych závěrem poprosil Danielu, kdyby řekla, jak se jí ty aktivity líbily z pohledu garantky. No, tady mám na výběr, že jo. Ne, jasně, že to jsou skvělé aktivity. Mně spíš běželo hlavou, že tady ty aktivity říkají zkušený učitelky. A přesto jsou to aktivity svým způsobem pro začátečníky. To mi přišlo jako dobrý. I ti, kteří nejsou zvyklí pravidelně něco zařazovat, přemýšlet o těch cílech, o tom, co žáci s technologiemi umí, co neumí a jak je na to připravit, tak začínat takovými aktivitami a zkoušet si, jak to funguje ve výuce, jak to funguje se žáky, co vlastně budou ode mě potřebovat, poznávat,
tak to jsou takové aktivity, se kterými se dá i začít a zařazovat je nejdřív možná náhodně a teprve postupně s nějakým jako lepším rozmyslem. Tak tady to mi na tom přišlo úplně skvělé, že to bylo úplně pro každého. Bylo to skvělé a já vám všem děkuju moc za rady, tipy. A za sebe můžu dodat, že kulaté stoly tady budou také v roce 2024, kdy budou pro učitele základních, ale i středních škol. Budeme se společně bavit o tom, jaké jsou první praktické zkušenosti s výukou nové informatiky a jak se daří začlenit napříč předměty rozvoji digitální kompetence. Připravujeme i debatu k důležitému tématu ochrany osobních údajů žáků při školní práci s různými aplikacemi v online prostředí. Děkuji moc krát za pozornost a brzy na viděnou. A hezké Vánoce všem. A hezké Vánoce. Hezké Vánoce. Digitální. Ano. Vánoční.